Krásné dobré ráno, moje jméno je Matyáš, ne tak, jak říká prezentace Jakub Novák, to je můj kolega, ale to nevadí, moje jméno je teda Matyáš, pracuji na UHK a jsem tady od toho, abych vám něco krátce řekl o naší skvělé univerzitě v Hradci Králové. Já se nejdřív zeptám vás, jestli víte, jak funguje systém udělování zápočtu na vysoké škole. Ano, možná víte, že na vysoké škole jsou většinou u předmětu dvě části, zápočet a zkouška, u některých je samozřejmě tohle spojené, ale zápočet se uděluje za jednu specifickou věc, kromě toho, že třeba píšete nějakou seminárku nebo něco dalšího, ale zápočet se zpravidla dává za, věděli byste někdo za co? Něco dostanete zápočet na vysoké škole? Je to strašně jednoduché, zápočet zkrátka dostanete za to, že se účastníte těch hodin, za docházku. A je to taková kontrola toho, abyste byli dochvilní a chodili na hodiny a studovali to, co máte v tu dobu, ve kterou máte. Takže za to, že jste přišli, tak já vám, a kromě toho, že vám promítnu tuhle krátkou prezentaci, tak vám pustím potom krátké video. A za to, že jste přišli teda, tak dostanete od nás tady ty super energy drinky, abyste vydrželi na vzdělávacím veletrhu celé dopoledne, případně odpoledne. A moc rádi vás uvidíme i na našem stánku číslo 12, tady když tak kolmo Univerzita Hradec Králové, tam taková kostka nahoře. A kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, co se týká studia, tak vás moc rádi uvidíme a všechno odpovíme. Takže naše univerzita, tohle je vchod na UHK, do našeho krásného kampusu na Soutoku, na Soutoku Labe a Orlice. Tohle je náš rektor, který symbolizuje to, co UHK znamená ve vztahu k vám, ke studentům. Náš rektor byl svého času nejmladší rektor na českých vysokých školách. Dnes už nejmladší úplně není, ale to vůbec nevadí. Pořád symbolizuje to, že ten náš kolektiv akademický je hodně mladý. Věkový průměr je něco kolem 40 let, takže se vám stane spíš, že budete jako komunikovat se svými ne úplně lidmi, kteří se narodili ve stejném roce jako vy, ale rozhodně ne úplně lidmi s lidmi v důchodovém věku. Což je fajn, protože vám rozumí o trochu víc než jiní. A jsme regionální univerzita, tedy jsme malí a to uvidíte ještě dále v prezentaci. Takhle vypadá to formálně, ale dokáže být i hodně neformální, když máme derby hokejové s Pardubicemi, což je tedy ta druhá východočeská univerzita, tak vítězství slavíme zpravidla s rektorem a s kolegy hokejisty tímhle způsobem. Nutno říct, že hokejové derby se děje skoro každý rok a my vyhráváme aktuálně 7-1. Ty vítězství pro UHK versus Pardubice jsou zdrcující. Takhle se potom ještě kloužil na ledě s hokejisty. Městě, které se jmenuje tady Hradec Králové, jak vyplývá z našich názvů, a pokud znáte alespoň trošku Hradec, tak víte, že to je krásné malé, milé město, kde je úplně všechno, co potřebujete k normálnímu životu a zároveň, když potřebujete trochu vyhodit z kopítka, tak určitě můžete taky. Máme 4 fakulty, Fakulta informatiky a managementu se několikrát stala fakultou roku mezi fakultami s ekonomickým zaměřením. Pedagogická fakulta má tu specifikaci nebo specializaci, že si můžete, pokud vás zajímá učitelství, nakombinovat, jak chcete, ty učitelské předměty. To znamená, můžete studovat češtinu, tělocvik, matiku, fyziku, cokoliv vás prostě napadne, jakoukoliv kombinaci. Filozofická fakulta je jedna z nejinternacionalizovanějších fakult v České republice, to znamená, že se budete potkávat se spoustou lidí ze zahraničí, s experty, kteří pochází třeba z Latinské Ameriky, z Afriky, z Asie a z dalších koutů světa. A Přírodovědecká fakulta je sice nejmladší, ale za to má ty nejmodernější vybavení a to nejmodernější laboratoře vůbec. Ale jsme v nějakých mezinárodních žebřících, ale to vás asi úplně nějak extra nezajímá, to je spíš taková zajímavost. A existujeme od roku 59, kdy vznikla teda pedagogický institut tehdy. A v roce 92, kromě toho, že jsem se narodil já, tak vznikla potom i vznikla pedagogická fakulta. A potom v roce 2000 už se jmenujeme Univerzita Hradec Králové, nebo od roku 2000. Máme 6,5 tisíce studentů, takže menší univerzita. A ten počet zaměstnanců je spíš
informativní. Máme něco kolem 300 50 akademiků, takže ten poměr a počet studentů na akademika je něco kolem 20, jako hodně rodinné prostředí. Máme pochopitelně všechny stupně studia, od bakalářského přes magisterské, potažmo inženýrské až po doktorantské studium. A ten individuální přístup už jsem zmiňoval. Bohatý studentský život, máme 18 spolků, které jsou hodně aktivní v rámci toho studentského života, což je pro vás vždycky fajn, když vás zajímá něco jiného, než chodit na přednášky a studovat, tak zapojit se do nějakého spolku, do akademického filmového klubu, do divadelního klubu, do politologického klubu, historického klubu a tak dále, tak je to pro vás určitě zase další bonus ke studiu. A tím, že jsme menší univerzita, tak máte i větší možnosti vyjet do zahraničí, což dneska není úplně až tak aktuální, protože je covidová situace, ale do budoucna se to určitě hodí. A provazanost praxí je samozřejmě hlavně u těch učitelských oborů, ale i u dalších. A určitě vás pozvu na dny otevřených dveří, které máme 7. a 8. ledna příští rok. A ještě nevíme úplně, jak to bude probíhat, ale kdybyste se zajímali o UHK Blíž a nechtěli byste se třeba tady ptát úplně na ustolečku a chtěli byste se podívat a dohrat se, jak to u nás vypadá, tak přijďte. Možná to bude online, ale i kdyby to bylo online, tak vám ukážeme co nejvíc z těch našich prostor a toho, co se u nás dá studovat v tuhle dobu 7. a 8. ledna 2022. Máme cca 150 studijních programů, ze kterých můžete vybírat. A pohodlné studijní zázemí je podpora studentů se specifickými potřebami. Máme speciální informační poradenské a kariérní centrum, kde by vás cokoliv trápilo. Takhle vypadají naše koleje. Koleje jsou specifické hodně v tom, že mají apartmánové byty. Zaprvé samozřejmě bydlení na kolejích je levnější než normálně na privátě. A ty apartmánové byty jsou od toho, že v každém bytě je vlastní sociální zařízení, znamená sprcha, záchod a koupelna obecně a kuchyň, která je jenom pro ten byt. Nebudete sdílet tady tyhle věci s 50 lidmi na celém podlaží, ale jenom s tím vaším bytem, ve kterém budete bydlet případně. Jsou zrekonstruované hezké, blízko přírody a zároveň blízko centra. Hradec je takové kompaktní město, ve kterém můžete cestovat na koloběžce nebo na kole za pár minut, kamkoliv potřebujete. Máme tam samozřejmě prádlo, teď tam máme nově i fitko na kolejích. Tady vypadá náš průvodce prváka, který vám řekne vlastně všechno, co potřebujete vědět o studiu na vysoké škole, ne nutně na UHK, ale o studiu na vysoké škole obecně. Takhle tamhle vidíte kampus, alespoň částečně, tohle je to centrum širší města, kde je koncentrovaná UHK. V průvodci prváka najdete nějaké základní věci, které byste neměli zapomenout vyřídit, co se hodí, když nastoupíte na vysokou, přehled stipendií a tak dále, nějaké rady starších spolužáků. Máme i, nebo děláme i spoustu akcí, tady jsou fotky z těch akcí, ale to není až tak důležité. Já vám spíš teď, nebo poprosím, aby pustil to video a nějaké základní seznamení, abyste viděli trošku, jak vypadá naše hezká univerzita a mezi tím vám tady rozdám ty energetiky, které jsem vám slíbil na začátku. Takže díky moc a zastavte se na stánku číslo 12, když vás něco bude zajímat o UHK, moc rádi vás uvidím. Na Univerzitě Hradec Králové. Tak, tohle je váš učitel, tohle jsou vaši spolužáci, tady se přihlásíte nebo odhlásíte, no a když budete chtít školu vypnout, jednoduše zmáčknete tohle. Ale ono časně, kvůli pandemii. Normálně UHK plná života, vybudující a použující. Kromě studia zde zažiješ nebudoucí koncerty. Já jsem Becky a vítejte na Univerzitě Hradec Králové. Tak, tohle je váš učitel, tohle jsou vaši spolužáci, tady se přihlásíte nebo odhlásíte, no a když budete chtít školu vypnout, jednoduše zmáčknete tohle. Ale ono časně, kvůli pandemii. Normálně UHK plná života, vybudující a použijící. Kromě studia zde zažiješ nebudoucí koncerty, nezapomenutelné party, plno spolcených akcí, kulturní eventy
knižní veletrhy, vědecké workshopy, umělecké výstavy, plesy, dobročinné akce a spoustu dalšího. Takže co to vlastně znamená UAK v Dominiku? Univerzita Hradec Králové oslavila v roce 2019 svoje 60. narozeniny! UHK nese své jméno po městě, ve kterém sídlí. Tohle je krásný Hradec Králové. UHK ve faktu. Univerzita se skládá ze 4 fakult, na níž studuje 6,5 tisíce studentů a vyučuje 350 akademiků ve 150 studijních programech. Co s tebe může být, když vás budu studovat? Učitel. Výtvarnice. Hudebník. Manažerka. Ajťák. Ekonomka. Archeolog. Galeristka. Sociolog. Ekoložka. Biochemik. Genetička. UHK je samozřejmě i vědeckou institucí. Naši akademici řeší desítky vědeckých projektů, do kterých se můžou zapojit i ty. Součástí kvalitního životopisu jsou i zkušenosti ze zahraničí. Naší univerzitou si můžou vybrat z 200 partnerských univerzit po celém světě. Tahle moderní forma výuky je sice fajn, my ale doufáme, že se brzy potkáme i na živo. A pokud ještě pořád nemáš jasno, mrkni na uhk.cz a nebo na naše sociální sítě. Vidíme se na UHK.